sebe to razítkování. Jo, kdy na ten studený korálek prostě dávám tu teplou barvu. Jo? Tak, když se to chová fakt jak citrářská polovina. Až to prohlásím za hotový a kulatý. Což kulatý to sice není, ale za hotový to prohlašuju, abych nezdržoval. Tak to šoupnu takhle dolů pod plamen. Tam to nechám trochu schladnout, aby to bylo tvrdý. Tak vláčí pěkně. Níž, které jsem dělá konkrétní korálek. No už se ti krásně kulatí. Tak, dobrý. Podívej se, ty na to musíš být někdy na mužskou duši a ještě prostě jedna a nežná. Ještě jednou tady. Jo, výborně. Musí takového menšího abradéru, který teda můžeme obrušovat, štípat. A zase tam funguje ty údery menší než 90 stupňů. V tomhle úhlu jako ostře, kde vlastně ten kámen sklouzne po tom kamení, po tom pazorku, zakousne se do hrany a to štěpení probíhá tímhle směrem a zanechá tam doubkované ostří. Mě teda nic neodlétá. Jo, právě to zápěstí funguje, jo, že vyloženě vím na milimetr, že kam se trefím. Tak dobrý, tak zkus víc invazivní údery jakoby takhle dolů. Jo. Takhle. Takhle ne, dobrý. Jo, to funguje. Jako ne. A já nevím, kam až moc tohle, a mně se to takhle jako docela líbí. Martin, tam z té relativně ostrý hrany udělal takový drasadlo, teďka charakter drasadla, takže to jsme úplně nechtěli. My chceme třeba u toho mustrienského hrotu spíš právě, aby to mělo ostřejší hranu. Teďka my to můžeme napravit tím, že podsekneme ten nepříznivý úhel mírným protipohybem ruky, která drží ten uště. Jo, je to právě v tom švihu zápěstí a trefíte se jenom do toho místa, který je vhodný. Místě, kde se zhruba nacházím, já doporučuji se nadechnout, protože já teď odcházím a nořím se pod hladinu vody Šenkova sinkhon. Když budete procházet po pravé straně, tak si můžete všimnout takové malé chodbičky, kde se oficiálně říká chodba v kapli, ale jinak ji tady nikdo neřekne jinak než prasečí kanál a vede do již zmíněného Augiášova domu. Zanesená. Jo, jo.